Do díry. Nespadla tam, škoda. Ale jo, přeci jenom pěkný saltíčko. Tak ty taky do díry. Tak člověk si z toho musí udělat nějaký sport, ne? Tohle takový kuličník se zombie hlavama. Takže nás dali lidi, já jsem Extra, vítám vás další videa, opět takový teorie 7 Days to Die a tentokrát u legendárního 50. dílu. Dámy a pánové, tohle bude pravděpodobně nejdelší Blood Moon v celé série, protože jsem nastavil čas na pomalý a věřím, že to bude naprosto úžasný. Co mám ještě předtím, než se teda na to vrhneme, ukázat pár novinek tady, myslím, že budete úplně ukouzlení, jak se to tady vevnitř od minulé epizody změnilo. Určitě se na ní můžete podívat, pokud jste ji neviděli, ale teďka koukejte na to. Já jsem si tady připravil takovýhle hezký prostředí, vypadá to jako nějaký sklepní restauraci, tady vzadu mám takhle ležení, můžu odtud číhat teoreticky, co se děje tamhle v kuchyni, nebo tamhle v kuchyni, nebo tamhle vzadu, tam je koupelna, tam číhat nebudu, ale i tam. Tady jsem oddělil vlastně ten venkovní prostor a taky cestu dolů, takže je to takhle daleko bezpečnější. Potom ještě jedna věc, udělal jsem si tady takhle nějaké pracovní místo, kdyby tady ve hře byl počítač, tak si sem určitě dám svůj desktop, abych mohl nahrávat videa. No a tady potom máme workbench. Když se vydáme sem, dámy a pánové, tak tady máme teda naši koupelnu s umyvadlovým odtokem. Myslím si, že se mi to docela povedlo tady upravit, vypadá to útulně, akorát tohle to je docela zvláštní. Já jsem si říkal, že tu místnost chci nějak oddělit, ale dveře se mi tam nehodily nějak, takže jsem tam dal takovouhle ohrádku proti dětem, ale já popravdě doufám, že žádný zombie děti nepotkám. Takže asi tak. A navíc do koupelny stejně nebudu chodit v 7 Days to Die. Ale prosím vás, nepranířujte mě a už vůbec po mně neházejte nic špatného, protože říkám, že nepůjdu do koupelny. Takže by to bylo blbé, to už bych měl asi do konce série. Ne, dobře, ale konec oházení rajčat a jiné zeleniny lomeno ovoce a prohlídnem si ještě sem ven přesunul ty věci, se kterými jsem nevěděl, co vevnitř mám dělat. A už jsem dokonce připravil i všechno důležité na Blood Moon. Jenom mám pocit, že se dneska setmělo nějak dřív, nevím, jestli v 18.21 má být teda tak. Ale na druhou stranu zima se blíží. Říkal nám to Jon Snow, i když nic jiného nevěděl. Tak jo, tady už máme puštěné Blade Trapy, dámy a pánové. Tady vlastně už to mám taky všechno okolo opevněný. Počkejte, doběhnu si akorát sem. Jo, všude spajky, ale zároveň by to furt mělo připadat zombíkům jako nejjednodušší cesta. Tohle, jak víte, je novinka za posledních pár epizod, že tady máme takovouhle střížku, abychom z té garáže mohli v pohodě vylézat a taky samozřejmě výjíždět, nevím teda po kom, a tady všude okolo máme nově stěnu z konkrétu, která není dodělaná jenom z této strany, ale furt by zombíkům přišlo z tohoto úhlu mělo přijít lehčí obejít si to a jít tam tudy, takže doufám, že se na to můžu spolehnout. Tady všude jsou spajky samozřejmě taky podél stěny, no a nechybí ani nějaké nové pillery dole v tom spodním patře, aby nám to náhodou nespadlo celé na hlavu, jako se vždycky bál Asterix s Obelixem, takže doufám, že se nám to nepoštěstí v této epizodě. Tady už by to všechno mělo být zaplé, generátor by měl být dokonce i naložený, jo, je to tak, taky ano, úplně plné, to je skvělý. Tady bychom měli mít možná ještě nějakou amunici, nevím, ale máme tady ten recock, ten je určitě potřeba, můžeme si vzít i třeba med sebou, ale jinak na to asi kašleme. Broky tady vlastně žádný nemám, takže s tím blbnout nebudu, s pistolí taky ne, protože mám SMGčko, riperky ty nějaké máme, rovnou to opravím. No a ještě něco, co jsem chtěl dneska udělat. Jako chtělo by to pozbírat nějaký další zbraně, pokud máme něco třeba v autě, takže já ještě půjdu rychle se skočit dolů a vezmu si ho tam tu raketomet, myslím, že jsme ho tam nechávali. Potom by to chtělo sehnat ten Grand Pass Elixir, respektive já už to tady mám připravený, na tu Moonshineu už dokonce máme materiály. Já tady teďka nikde nemám ohniště, jo, to je jediná věc, co mi tady chybí, takže to bych možná mohl udělat, jestli na něj mám teda suroviny. To je sranda, tyjo, že v 50. epizodě nemám ohniště. Dobře, dáme to takhle. A když tam přidáme teda nějaký palivo, tak bychom teoreticky mohli udělat tu Grand Pass Moonshine, ale já nevím, jestli na to není náhodou potřeba, jo, cooking pot, no, to je otázka, jestli ho tady máme vůbec. Jako já jsem ho určitě měl a někam jsem to ohniště dával, ale popravdě, jak jsem to předělával nějak v průběhu úplně celých prázdnin, a hele, tady je campfire, no tak jsem to tam ještě nedal, můžem si k tomu dát židličku a nějaký crate tady mám, koukám, storage, no to je pěkný, a nějaký ty věci z výprav, počkat, já tady mám takhle stěny, jo. Tuto, proč jsem to nedal ještě rychle ven? To bych možná mohl tam udělat nějakou příčku. Ne, ale vykašlem se na to, dáme to tam radši potom. Tady taky nemáme nějaký hrnec? Asi ne, co ty jo? A máme kovadlinu? Ty bychom teoreticky ten hrnec mohli udělat. Asi. No asi jo, jako já tady nic jiného nevidím. Tady to taky není.
No v skutku ne, jo, tak to docela koukám. Tady máme tu Grandpa's Awesome Sauce, co jsme vlastně vařili posledně, ale my teďka nepojedeme už asi za Joelem, i když mohly by tam být nějaké náboje, ale nebudeme asi moc blbnout. Tak počkat, Cooking Pot, jep, stačí tenhle ten, ou, oh, co pak je toto, Cooking Pot Mine. O, oh, to je zajímavé, tak tohle co ještě nemám. To bychom si mohli vyrobit, jo, z duct tape ještě, gunpowderu a ironu. No jakože, klidně mi napište lidi, co to dělá, protože upřímně ten item neznám, ale teďka to asi nebudeme dělat oblat moonu. Tak jo, a sem teda rychle dáme cooking pot a uděláme si, jestli na to máme materiál, tu moonshineu. Jo, mohli bychom. Super, tak jednu tu moonshineu, anebo víte, cokoliv jich můžeme udělat, ještě jednu. To je na co mimochodem? Dobře, budeme mít větší melee attack, ale jo, tak je OK, tak je fortitude, tak to je dobrý, víc životu, damage resistance, tak to je dobrý, tak to se může hodit, když se k nám už ty zombíci dostanou. V každém případě, já bych potřeboval tuto, tenhle ten learning elixir a já si úplně nejsem jistý, jestli jsme na to měli všechny suroviny, protože když se na to podíváte, tak tady, já už tady vlastně nic jiného pro psy nemám, takže jediný, co mě ještě může zachránit, je, že to mám dole v autě. Dámy a pánové, se možná smějete, já jsem si něco takového nepřipravil, ale já jsem rád, že jsem vůbec sehnal ty borůvky, ze kterých jsme dělali tu moonshineu. V každém případě, no to jsem přesně chtěl utíct před celým Blood Moonem. Jo, máme tady skutečně jeden dog food, já si myslím, že 5 by jich mělo stačit a přemýšlím, co ještě jiného vezmeme nahoru. Ten rocket launcher určitě bude potřeba, nějaký ty rakety, ještě něco tady? Ty, jo, docela přemýšlím, chtěl jsem možná udělat minu, ale na to se vykašleme. Asi nic, laser sight, to jste mi někdo psali, jo, to dej na raketomet, Citrone, to bude úplně úžasné. A taky by to chtěl šestkový raketomet, že jo, ať na to máme upgrady, ale my stejně teďka v čestce žádný nemáme, co bychom tam dali, takže to jakoby nehraje roli. Potřebujeme ještě něco? Jako mohli bychom tady naopak něco odložit, ale ještě poberem určitě náboje. Jo, arrow rest schematic, to teďka nepotřebujeme, asi dobrý, ne, všechno. Jako jo, jo, nebem tam brát úplně všechno, dřevo si můžeme vzít třeba k sobě a asi to jinak necháme. Tyjo, možná by to chtělo si vzít jedno palivo s sebou, já vím, že mám ty generátory plný, ale proč to nemít sebou, že jo, nic jiného jsem tady nenechal pravděpodobně. Ne, OK, tak jo, tak tohle to ještě rozkraftíme. Tak, kraftit a možná víte co, já přemýšlím, jestli tady nemám dát tyhle ty barbed wirey, když na to vlastně mám, že jo. Nebo jestli je nemám dát, Takhle, sem budu střílet, takže sem by bylo dobrý jich pár dát. Oni to ty zombíci asi obejdou stejně. Ale proč jako je sem nedat, když jich máme vykraftěných 200? Ještě si pamatuju, jak jsme je kraftili a říkal jsem, že to nedává skoro žádný damage. To je bohužel pravda, ale to neznamená, že nemůžete mít další layer obrany. A proč to nemít právě na této straně, kudy nechci, aby ty zombíci chodili, že jo? Tak, možná jsem s tím autem mohl trošku poodjet. Takhle by to mělo být v pohodě, dáme ručku mezerníkem. Co to na mě piští? Ježíš Maria, takhle brzo, jo? No to je pěkný. Už po mně jdou ženský a ještě nic nezačalo. Tak doufám, že nikdo nepřijde. Jakože jo, jak tak na to koukám. Co běháš? Kdo ti to dovolil? Jsi ferálka, no tak to potom jo. Ještě někdo dorazí, nebo to bylo všechno? No páté, to bylo všechno, ale to se teda docela divím, protože screamerka když zařve, no jo, samozřejmě, že to nebude všechno. Pojď sem, prosím tě, ty. Ach jo, číčo malý. OK, tak jo, dáme všude radši ty barbed wirey a rychle zmizíme, to já jsem se lekl toho stínu tady. Dobře, nejsem rád, že jsem nestihl dodělat tuhletu stěnu, ale to je vážně to úplně poslední a je docela zajímavé, jak nám to tady magicky nechce zatuhnout. No to znáte, že jo, potom se koukáte na reklamy o klavinu a ten chlap vás tolik vyděsí, že už to vůbec nechce zatuhnout. Dobře, takhle, to je jak daleko, 3 bloky, tohle je jak daleko, 3 bloky, takže takhle. Seknout se tam můžou, jo, na chviličku, i to ničemu nevadí, že jo, když budu ten perimetr obcházet, nebo takhle, nebo si aspoň rozmyslej, co chtějí dělat se svým životem, třeba si rozmyslej, že na mě vůbec nechtějí útočit, jinak to nedává smysl sem dávat ty wirey, protože to nikoho nezabije, to je tak, na nejvíc může připravit o nohy, ale spíš tím proběhnou, ale tak když je máme těch 200, tak proč to nenatáhnout, že jo, kolem celý budovy, tyjo, to je nějaký kopeček, není problém, když je svatý, tím líp, tak, dobrý. Tohle to bych chtěl ještě ošéfit, aby mi to nepřeskočili. To by je totiž mohlo napadnout, oni ty zombíci nejsou vůbec blbí. Jinak, slyšel jsem nějaký zvěsti o tom, že brzo má být experimentální Alpha 18, takže na to bychom se určitě podívali za předpokladu, že by skutečně vyšla. A jinak, dámy a pánové, abych vás rád poprosil, abyste mi navrhli
co je v této hře za módy zajímavé, protože my tady máme jako ještě co dělat, ještě nemáme úplně všechny itemy ve hře a máme taky ještě co vylepšovat, protože ty Blood Moony budou čím dál silnější, ale říkám si, proč si to něčím neokořenit. Vy jste mi stejně říkali, Citrone, vysvětli nějaký módy, když už prostě tu alfu jakoby nějak si vysvětlil, no za 50 epizod ještě pro boha by ne, ale pořád se máme co učit, že jo? Jestli jste viděli tu výpravu, na který jsme byli v minulých pár epizod, tak víte, že ještě pořád je co se učit rozhodně. Tak dobře, takhle by to asi mohlo stačit. Já nevím, dáme to třeba takhle. Takhle asi v pohodě. A kdo pak to tady jde? Kdo pak to zkouší můj perimetr obranej? No zůstaň ležet. Ne jo. Tak už. Dobrý, já si přebiju. Trošku problém může být tady, protože tudy ty zombíci nikdy nebyli předurčeni chodit. Takže tady to ještě musíme trošku zastavět. Svíčku dáme pryč. A tohle to taky zničíme. Tak. A dobře, tak ještě to zničíme. A přemýšlím, že ještě ty barbed wirey dáme sem. Takže napište mi do komentářů, prosím vás, jaký módy bych případně měl vyzkoušet a já na to určitě mrknu. Tak, jak to uděláme tady? Takhle třeba? To si myslím, že by mohlo být fajn, protože tímhletím směrem taky odstřeluju. Nemusí to být všechno v jedné lajně. Na tom nesejde, hlavně, že to ty zombíky chytí. A navíc osvětlení to tady máme taky bravurně. Dobrý je, že ty svíčky se nepočítají jako teplo, takže screamerky mají útrum. To fakt jako žeru na těch svíčkách. Takhle. A takhle. Jo, myslím, že jo, odhalil jsem to dobře. A ještě těch 24 dáme někam sem. Tady jsem takhle přidal ještě pár konkrétů, aby mi zombíci nechodili vnitřkem toho domu, protože víte, že to nebyl jako problém, ale vždycky to překvapilo. Protože když na ty zombíky vidíte, tak víte, kudy jdou, že jo, to je jednoduchý. Ale když se vám probourají do baráku, tak vy nevíte, jestli nevyběhnou po schodech, anebo třeba skákat ze střechy, jo, nebo nějakou jinou šílenost neudělají. Prostě není to ideální, není to to, co chcete, takovýhle kaskaderský zombíky. A tuplem, kdyby to byl nějaký nemrtvej provazochodec, to už jako vůbec. Dobrý, tak ale naštěstí nejsme v Left 4 Dead, aby tady někdo házel spity, který za sebou nechávají slinu dlouhou 20 metrů, abyste potom mohli provazochodit. Je to nechutný, já vím, ale zkuste si zahrát Left 4 Dead. Já jsem nedávno hrál právě na Twitchi, kde jsme mimochodem designovali i ten dům tam nahoře. Pokud se vám to líbí, určitě zajděte taky někdy na Twitch, jsme tam každou středu, pátek a neděli, ale protože je tam teďka docela dost sabů, tak i častěji. No zkrátka, občas tam designujeme takhle, a co chci říct, hrál jsem tam Vermintide, a jestli znáte Vermintide, tak víte, že je to taková kind of Left 4 Dead hra, a já jsem tam právě napsal do názvu, to je Left 4 Dead 3, pobouřilo to docela dost lidí, takže to mě bavilo, ale tak jako, ono už Left 4 Dead se dá říct, že je žánr, že jo. Ty jo, nemůžem si nějak víc rozsvítit ještě? To SMGčko bych taky bral, s vyšším levelem, než je dvojka, ale opět, my na to stejně nemáme upgradey, takže jakoby víte co, nám to je jedno, takhle to jako stačí, hlavně aby jsme vůbec měli náboje. Přemýšlel jsem, že ještě rychle zajedu k Joelovi a koupím něco, ale myslím si, že když jsme se takhle zdrželi, takže se na to asi vykašlu a uděláme ještě rychle ten Grand Pass Learning Elixir. Stihl bych to? No to je otázka, jako. Já možná ten čas nemám na úplně nejpomalejší, ale mělo by to být celkem pomalé. Tak jo, hele, ještě se vystavíme nahoru, mrkneme si, co tady máme nabito, tady máme ty frakční rakety, máme jich 20, to je dobrý. Tady máme fakt hodně nábojů do magnumu, takže je mi jasný, čím budu střílet, navíc na tom máme tu antiradiaci, takže to se rozhodně taky hodí. A přemýšlím, co ještě teda. Ten learning elixir, jop, to si ještě uděláme. K tomu tu moonshineu, to si můžeme nechat vlastně v inventáři a všechno to vypijem. Co ale nesmíme zapomenout, lidi, to je taková blbost, ale já na to skoro vždycky zapomenu. Nesmíme si zapomenout sebou vzít vodu, protože když budeme vybrat tolik různých přípravků, tak věřte, že voda nám bude chybět. My žádnou nemáme? OK, tak to je moc dobře, že jsem si to ještě v rychlosti teda všimnul, protože to by mohl být fakt problém a vezmeme si s sebou třeba dvě vody. Nebo takhle, já tady mám tu nádobu na vodu, jo, a tady něco je. No, tak dobrý. Tak dobrý. Uklidíme ještě trošku inventář, jen tak pro jistotu, tohle to tady necháme, tohle to není jídlo rozhodně, anebo je to pěkně tvrdý sousto. Kyselinu tady můžeme nechat klidně, stejně se z toho vaří. Ano, je to tak. Gas potřebuju, oxidy, to taky patří sem vlastně. No a jinak asi dobrý, ty o nějaký suroviny. Jako teoreticky, kdybychom měli cement, jakože tam nějaký byl, tak ještě jsme mohli udělat rychle něco z konkrétu, ale ono je to jako jedno teďka už. Tohle to odložíme, tohle taky. Toto taky, pipy ty si chci určitě nechat. A myslím si, že máme asi všechno nějak odložené. Vypadá to tak. Tohle bych možná nenechával běžet takhle na prázdno, protože to láká screamerky, jak jste si mohli všimnout. Jo, a odložíme si určitě ještě ty kafibíny. To je asi všechno, ne? Možná se najíme trošku.
Možná si dáme čajík. Tak. Ale to si myslím, že už bude vážně vše. Čekat, do crafting surovin nahodíme glass jar. Vezmeme si tady ten learning elixir. Jo, už máme, dobrý, všechno máme připravené, tu vodu jsem chtěl říct. Tak, a tohleto uhasíme opět kvůli screamerkám. Já slyším, že se mi sem někdo dobývá, slyšíte to taky? No to brzo, to jsme ještě ani nezačali. No a pokud byste souhlasili, a už tady nemám nic jiného, co bych udělal, jakože asi ne, tak já bych asi zkontroloval rychle jenom ty trepky, jestli nám to všechno funguje a přetočil bych čas na začátek Blood Moonu. Je to jako napínavý, o tom žádná, ale nepotřebujeme mít víc jak, jsem se lekl, co se to tam hýbe, víc jak půl epizody o tom, že čekáme na ty zombáky. Tak svítí to i tamhle, to jsem rád, že to vím. O, tady by to chtělo dodělat tu bránu, aby mi to nepřeskakovali, co? I když asi není ani potřeba, asi v pohodě. Spíš co si sem dáme, tak je range na opravování. Krumpač nebude tolik potřeba. Jo, a my nemáme tohleto opravený. No to už je jako drobnost. Prosím vás, funguje ta elektrifikace? Asi jo, nevím, těžko říct. Nebo to je tím, že mám debug mode? Já mám debug mode kvůli tomu, abych si mohl házet F5 na začátek epizody. Ne, nevím, ale mělo by to fungovat, snad je to pod napětím. Těžko říct, nemám tady sebou kabeláž. No, snad to dopadne dobře. Vidíte, jak jsem hrubě připraven, nebo ne připraven, těžko říct. Tady se to taky točí, taky se to tu točí. A tady tu jde jít pořád ještě ven. Takže, taky dobrý. Sluníčko už nám zapadá, brzo vyjde Blood Moon. Už nám tady hřmí. Já rychlosti jenom zkontroluji, jestli mi to tady někdo neprorazil. Ne, tady taky ne. A ještě kouknu rychle jenom dozadu, jestli náhodou tam něco nechybí. Skutečně ne, tak to docela koukám popravdě. Já jsem si myslel, jestli na tom hnedka někdo smlsnul, jak jsem přestal dávat pozor. O, něco nového, to musíme Tronovi rozbít. Je mi to úplně jasný, ten jejich přístup. Dobrý, tak jo, tak to proběhneme zase zpátky. A viděl bych to, že asi můžeme začít. Máme 21:58 třeba. Jo, to je v pohodě. Nepřepnul jsem den náhodou. Doufám, že ne, že by měl být ten Blood Moon skutečně. Ono se nám to takhle posunulo, však víte. Nevím, kvůli těm turetám nebo kvůli čemu. Tohle to funguje, to jsem ani nevyzkoušel. Cože? Haló? Jo, ta tureta určitě funguje, ale spíš mi jde o tu trepu. Já tam nemám ty darty. No to počkejte, tak to já ještě v rychlosti tady to unlocknu a dám polovinu dartu do tohle. Já jsem to vlastně jenom testoval. Lock ammo, tak a v tuhle tu chvíli bychom teda měli být, dámy a pánové, připraveni na Blood Moon, když tak můžeme ještě začít střílet tímhle s tím, kdyby náhodou. A hele, už někdo běží, tak to ani dlouho netrvalo. Jen lež, ani se nezvedej. O, feral, no tak to je nádhera. Konečně tady máme nějakého dobrého nepřítele. A hele, tamhle nějaký radioaktivák. Kudy běžíš, prosím tě? Jsi asi skočil ještě na koncert do té haly, co tady máme. Ty jo, to jak se sem dostal? No to by mě teda zajímalo, tady jsem vás ještě nikdy neviděl, ale tak jako nevadí mi to, že jo, aspoň bude zábava trošku. Hele, já si určitě dám teda ten learning elixir, dám si k tomu tu moonshine. Tak, teď si dám ještě ten recock, vidím, že mi to tam už jako ničej, ale ježišmarja, to si děláte srandu, je ten recock funguje takhle. No to ne, já budu jako poslední nejtěžším Blood Moon dělat v opilosti, no zatraceně. Ale když míříte, tak je to dobrý. Kam jako jdeš? Kam si myslíš, že jdeš? Nejhorší je, že já jsem si tam nechal ty bloky, takže to netrefím. Tebe trefím moc dobře. Zvedneš se ještě? Ne, tuhej jako nikdo druhej. No a tady se ale můžu krčit jak chci a mám smůlu. Ledaže? Tu oni už jsou vevnitř? Ne, nejsou ještě. To dáme takhle. Mám dojem, že je to povalilo. Vidím, že se tam válej, takže dobrý. Ale někdo z nich už je vevnitř. No mě to nevadí, když se objeví na tom mostě, že jo, dole už na ně čekají moje ostrý blade trepy, takže úplně v pohodě. Někdo běží z téhle strany? Nevypadá to, tady odtud taky ne. Ze zhora taky nejdou žádný supy, takže dobrý. Takže si v klidu přebijem a počkáme, až si dojdou. A hele, ty mi to dej zničit, abych tam líp viděl, no ty seš hodnej, tak to prosím tě trochu prorubej. Ještě tenhle blok nahoře bys mohl, ne? On je takový plachý, když na ně promluvíte, to víte, vychovali ho srny. Tak jo, no, ale co já s tebou, kamaráde? Já bych docela rád, aby si zmizel, abys mi to tam jako neničil. Že já ti tam hodím molotov, počkej chvilku, jo? Tak. No tak to se moc nepovedlo teda.
No jo, tak si utíkej nahoru, spadneš jako první mezi blade trapy, mě to nevadí. A hele, teďka to slyšela za kose, tak to ne, tak to ne, tak to ne. To neskoušej vůbec, prosím tě, nahoru vůbec nelez. Jo, to jsou tuční XPčka za jednoho zombíka. A hele, a tady budou XPčka za dalšího. Já jsem říkal, že tady budou nějaký akrobati dneska. Když se na to podíváte, už se snažej. Žádný pro vás ochodec naštěstí. No, zůstane ležet. Přebijem si v klidu, tamhle taky někdo běží. Zatím tady nemáme ani žádný jiný zombie policajty, což jsem docela rád. Jenom to rozmazání mě trošku štve. Ale tak drogy jsou špatné, ano, a to všichni víme, takže musíme s tím počítat. Tamhle někdo stojí vzadu, doufám, že tam někdo jenom nečekal na autobus, to bych se cítil docela blbě. Hele, víte, co je super, že mi aspoň nikdo nemůže říct, že blbě mířím, protože trefuju zombíky do rozkroku i na tuhletu vzdálenost i s rozmazaným viděním. A kdo chce říct, že ne, ať mi ukáže rozostřený nebo respektive zaostřený obraz. Tak to je docela rozdíl, když tohle řeknete. Tak, ještě. No, krása, ještě se zvedneš? No to víš, že jo, no tak já mám ještě jednu náboj pro tebe. Ježíš, my jsme tak úžasně připraveni, ale občas tady stejně někdo tak jako zajímavě proběhne. No, třeba tenhle ten s tou regenerací. Skutečně chodí těma dveřma, ale snaží se to i obíhat teda tamtudy, jako vždycky. Tamhle tudy jsem ještě nikoho neviděl projít a tady je to taky takové překvapivě klidné. Normálně celý tenhle ten roh baráku jako obsazený, obalený spoustou zombíků, jako kdyby to byla krásná růže a oni byli mšice. A to je teda nechutná taky představa, ale pořád lepší než zombíci, že jo, co vám žerou růže. Ale to jsme zase zpátky u Plants vs. Zombies. No jde ještě někdo? Jo, to víte, že tam někdo je zase. Ani nevím, kam zmizel tam ten feral, kterýho jsme viděli na začátku. Chceš taky zemřít, jo? Ještě chvilku mi mlaď do baráku a věř, že tě to čeká. No, dobrý. Pěkný. Ty zombíci, už tyhle ty pokročilý blatmuny chodějí celou noc skoro, minule to skončilo až nějak kolem 3 ráno, tak jsem zvědavý, jak to bude tentokrát. Pravděpodobně to bude nejdelší blatmun vůbec, já doufám, že to nebudu muset stříhat na 2 poloviny, ale to asi nebude vážně potřeba, já vám to nechám, kdyby to mělo třeba 50 minut, však vy budete mít radost, že máte pořádnou dávku 7 days to die. Lež, prosím tě. Ještě někdo? A hele, tady nám někdo běhá. Ale no tak. To je škoda, tohleto. Jako já bych se rád vymluvil na to, že si měním citlivost, ale to měním jenom, když hraju golfit. Ale jo, skutečně, tady mám nastavenou jinou. Teďka? Ježmarja, co to je za šílenost? Jo, tohle to je ta moje. Dobrý, ale to je jedno úplně, to člověk jako stejně si na tu citlivost zvykne, když už tady hraje kolik, teďka 20 minut nahrávám, no tak... Tak to už jako mám dávno ruku zvyknutou, takže nějaký. A já mám jinou čitlivost a já nemám svou klávesnici a svou myš. To je jedno, stačí, se rozehrajete, dáte si prostě jeden kompeťák v CSku s tím, že deranknete, no a potom si dáte už normální, nebo si dáte hold nenáročný. Prosím tě, můžeš už umřít, děkuju. No, krásná pouza, úžasný. Vypadáš jako kdyby si spadl z 2metrového domu a nebo případně kdyby si tancoval v Team Fortress nějaký taneček. Těžko říct, a ne, nechtěl jsem říct ve Fortniteu. Ještě někdo? Nebo to už jako je takhle klidný. A hele, kdo pak nám to jumpuje? Tady. To je pěkné, no mě to nevadí jako teta, jen tam zůstaňte. Zvednete se? To je dobře, aspoň s vámi bude ještě zábava. Tak já si přebiju, počkejte chvilku. Tudy ani nikdo neběhá tentokrát. No já jsem rád, že jsem to tak dobře upevnil, že jim to přijde nevýhodné, ale na druhou stranu já jsem se těšil, že budou padat do těch blade trap. Ještě? Ne. Dobrý, už má dost. Někdo neví, kdy má dost. A když jsou nemrtví, tak je to ještě o to horší. Viděli jste Piráty z Karibiku. No vydá konečně někdo, no pojď, pobíjaš, ať vím, jestli to funguje. No, šéfe, pojď. No jako vypadá to, že ho to žahlo, ale... Ale jako nezalek. Který? Zovalo! Dobrý, tak já jdu okolo. Možná budu ještě rád, že ta elektrifikace nebude fungovat. Tak, jsem to jen tak obhlédl, já jsem samozřejmě chtěl spadnout, abych to všechno otestoval. Tak, tady to jumpnem a jsme zase do... Ježišmarja, já jsem skočil. Já jsem takový blbec. Ta komediální vložka s citrónem. Proboha. Ah, nahoru zase, děkuju. Já to těm zombíkům fakt dělám jednoduchý. Minulé si pamatujete, tak jsem na Bloodmoon už ani nebyl tady nahoře, už jsem rovnou se skočil dolů, ale to bylo až někdy po půlnoci. Teďka je ještě brzo a pořád se někdo jako může objevit. Tak, skočíme to a nesmíme se tady svízt dolů. Dobrý. Hele, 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 hele. No dobrý, on se skočil dolů, já jsem chtěl zrovna pustit ty blade trapy. Napijem se. Tak. A ještě postřílíme tamhle ty humusáky. Nevím, na co tam jako čekáte, si myslíte, že vás někdo pustí dovnitř? Běžte radši zazvonit na zvonek, troubové. Mě překvapuje, že v těch barákách ještě dávno funguje elektřina, takže tam asi bude fungovat i zvonek. To je úžasný. A vzhledem k tomu, jak jsme viděli v Zombielandu, jak zombíci reagují na hluk, tak myslím, že vás přivítá více než přátelský majitel domu. Bude vás chtít pravděpodobně samou láskou sníst. Dobře, ještě někdo? No nevypadá to, máme to zase dneska úplně klidné.
Hele, víte co lidi? Tak já se tady postavím a schválně, to bude takový test, sice mi to tady trošku poničej, ale dáme timelapse, jestli ty zombíci se k nám jako vůbec dostanou. Hele. Dobrý. Já si myslím lidi, že ještě vyzkoušíme ty dart trapy, zrovna by se měl někdo běžet. O, jak už nemá ruku. No to se ti asi nezahojí, kamaráde. Lehni. Tak, je tě sranda aspoň. Zvedneš se ještě? Již on je zrovna na té elektřině. Ale někoho jsem viděl, že to tady občas zelektrifikovalo. Já si myslím, že to nemám tamhle propojený asi někde. A hele, Feral. No, tak to si taky zahrajem takovou hru. Na ostnatou. Ukáž? Jo, hezky. A dokonce ho to i zabilo, no tak tohleto trepa je taky dobrá, tyjo. Kolik toho ještě zbývá? Tady 12 a tady 51. Na příští Blood Moon jich uděláme třeba 1000 do každý a možná to necháme běžet celý večer. To už jako si můžeme opravdu nahoře dát kafíčko a vykašlat se na to. Ještě někdo? Prosím vás, a proč se nade mnou bugnul ten oheň? Teď já nemám fire upgrade na tomhle tom, nebo mám? Nemám, to mám ještě od sekery možná. Už dobrý, zajímavý, jsem to zase nějak zabugoval. Mně se vždycky povede tuto tu hru nějak prostě bugnout, že třeba jsem neviditelný, nebo že třeba mám hořící magnum a takové věci. Jakože hořící nanuk asi není nejlepší věc, co si chcete dát. Čekat, možná nějaký chili na nuk, bez tak něco takového existuje. No, nuk. Tak pojď. Pěkný, jdeš dovnitř, jo. No jen pojď, já ti tam dám. Já ti tam dám ty darty. No, ukaž se ty šéfe. Ještě jedna šipka, ještě jedna. A jdeš dolů. Moc pěkný. Tak jo, no tak toho teda máme. Akorát bohužel tohleto se tím vybilo. Takže já možná co udělám, tak je, že tady unlocknu náboje. A dám jich víc do toho druhého, protože tam tudy aspoň někdo občas chodí. A loknem to. Tak, pustíme to. Tak pojď, to tě chci vidět, jak tohleto překonáš. Druhá dart trepa. Hehehe, nemají sebe menší šanci. Co, tam už jsme zničili schody normálně. No tak to už musíme začít zasahovat lidi, to už jako je velký špatný. Tak počkej. Moc pěkný, dáme ještě jednu, nebo už se nezvednou? Nevypadá to, že už se nezvednou. Tak si dej taky jednu, aby ti to nebylo líto. Těch se chytil za břicho, to přesně člověk udělá, když je trefený raketou. Ještě někdo? Nevypadá to, možná to už máme klidné. Jo, no to já jsem chtěl zrovna spustit dart trapy, ty víš, o co přicházíš, kamaráde. Ne, dobrý, hele, už jde zpátky, to je sranda. Kolik toho máme, 8 ještě? Zabije 8 šipek zombíka? Toť otázka dnešního večera. Ne, očividně ne, chce to víc šipek. A víc vystřelených nábojů nad jejich hlavy, aby se mě lekli a utekli, nebo nevím, jaká byla taktika. Tak, dobrý, ještě někdo dojde? No já neříkám doskáče, tady nejsme v Mariovi, prosím tě. Já nejsem žádná princezna. Někdo dole? Maria chudák. Tam leží, ten už je úplně zmožený touhletou invazí na Citrona. To je tak, když máte třeba hodně dobrý hrad v Clash of Clans, ale oni stejně musí na ty raidy chodit, protože tak prostě jsou na programu, oni jenom vždycky, my umřeme, zase umřeme všichni, no. Tady je to podobný, já ty zombíky normálně lituju, že se na to nemůžou vykašlat, že jim to ta hra nedovolí. No, krásný. Škoda, že už nefunguje Grand Pass Elixir, příště jich uděláme víc, no. Ale pořád si ještě můžeme dát tu moonshineu teoreticky. A vlítnout na ně s tou sekerou, to by mohla být sranda. Tak jo, tak to zkusíme. Doufám, že nepotkám rovnou nějakého radioaktivního, no tak to je pěkně blbej nápad. Ale no ještě když tam je Feral, no to je nejlepší. Tak, užij si to. Hele lidi, jdu to zkusit se, ježišmarja, co? Ještě ty do toho. Tak to jo. Aha, a padla dolů, já jsem si málem něco zničil ještě. Dobře, já bych to normálně vyzkoušel, ale v opilosti rozhodně není dobré máchat kolem sebe sekerou a už vůbec střílet ze zbraně, ale to mi snad prominete, protože když člověk zaostří,
tak to funguje. Škoda, jestli to nejde. O, tamhle nějaký loot. Dobře lidi, ostych jde stranou, jdeme na ně. Tak, škoda, že to melé vám nevydrží delší dobu. Mám tady úžasnou enchantovanou indiánskou sekeru, která nevím co dělá a jsem zvědavý, jak to bude fungovat. No pojď. No pojď. Ještě. No tak, já vím, že to bude fungovat. Vždycky to fungovalo nějak to melé. Tak jedna mrtvá, teď ještě tebe. Nenechám si nic líbit, lehni. No vidíš to, jak to jde. Naháč, pro boha. Vypadá jako z Outlastu mimochodem. Jdem pro ty looty. Přebijem si, to stihnem snad. A hele, už tam někdo běžel vzadu, já jsem ho viděl. Běhnu jednu. Tak, poctivé řemeslo. Takhle. Nikdo mě nedoběh za tu dobu. Pěkný a rychle zase nahoru. Tudy nikdo nechodí zřejmě. Tam se člověk teoreticky může i za to schovat. Já věřím, že by to šlo spustit i z druhé strany. Respektive, když to příště předěláme. Mohli bychom mít tam další ukryt. No ale nikdy člověk neví, jestli tam už nějaký zombík nečeká. Já bych tenhle ten platoon pomalu jako považoval za vyhraný. Ale prostřihnu vám to ještě, jestli přijde nějaký větší nepřítel. Škoda, že tady ve hře ještě nejsou ty zombie behemoti. A když vám to ukážu v rychlosti, tak tady někde snad i je behemot. Ne, ještě není. On to je možná pojmenovaný trošičku jinak. Ale od příští verze by tady měly být nějaký obří zombici, který vám budou schopný ničit hodně bloků. No škoda, že to není tady. Vočko si zlak. Dobře, asi nic, no. No, můžeme si dát tak nevíš nějakého policajta spawnout. Když už jsme teda u toho, ne, že bych chtěl takhle blbnout s těma příkazama, ale tak jako... Co mám dělat, no. Tak škoda, že už nemám další trepy. Pojď do mě. No, ne, že to tady pozvracíš. Co děláš, prosím tě? Zvracíš za letu? To umí málo kdo, to uznávám. To už jsi jako mrtvej? OK, já dám ten debug mode zpátky, nebudeme blbnout. Kdybyste chtěli vědět, tak jsem to udělal F6. To vyvolávání, pokud si chcete hrát třeba v 7 Days to Die, ale já se bojím, že i kdybych ten naspawnoval všechny ty zombíky, co tam jsou, tak stejně to asi nezmění to, jak dobře to dopadlo dneska. No v každém případě další zajímavý Blood Moon. Hele, dáme menší střih a když se bude něco dít, tak se vám určitě ozvu. Šup do díry. No tak, ty nechceš. Pojď taky dolů. Je tam sranda, jsem slyšel. No vidíte, hned tam jde. Tak a ty taky. Šup dolů. Do díry. Nespadla tam, škoda. Ale jo, přeci jenom pěkný saltíčko. Tak ty taky do díry. Tak člověk si z toho musí udělat nějaký sport, ne? Tohle takový kuličník se zombie hlavama. Uličník. Proboha, ještě někdo? Páto, že ne, že už to vzdávají pomalu s tou druhou hodinou raní. Nikdo nikde neběží. Nic tady nelítá. No by to snad mělo útrum, když mám tuhle tu mříž kolem sebe. Tak jo lidi, tak já si myslím, že jsme to zase nějak zvládli. Jsem zvědavý, jestli ještě někdo přijde z těch zombíků, já si pro jistotu přebiju. Ale jako vypadá, že máme pro dnešek pokoj. Já samozřejmě pro jistotu počkám zase třeba do 4. do 5. hodiny, jestli ty zombíci budou chodit. A pokud jo, tak v této epizodě určitě budu pokračovat. Ale ono to popravdě vypadá, že máme asi pokoj od těch zombíků. Dobře, tak jo, tak já vám teda dámy a pánové děkuju za sledování tohle videa. Doufám, že se vám líbilo. Pokud se vám líbilo, určitě zanechte palec nahoru. Dejte mi tip na nějaký dobrý 7 Days to Die mody, případně nějaký informace o Alfie 18 dolů do komentářů, ať si to můžou přečíst i ostatní. Já se na vás budu těšit zase v dalším videu a když nazbíráme aspoň takových 1000 lajků, tak se nemusíte bát, že bychom neměli ještě nějaký to pokračování v 7 Days to Die. Zkuste to ale fakt nazbírat, zatím se vám to vždycky povedlo a je to opravdu super. Děkuju. Tak jo, tak zase příště a čau čau. 4 ráno je o mě zájem, jako kdybych byl post potapěče v černobylské elektrárně. Mimochodem ten seriál doporučuji, bylo to fajn. Tak jo, zavíráme krám.